Takovýhle druh zakázek mě baví. Jedná se o uzubené kolečko, které zákazníkovi často praská, protože je z levného plastu, takže mě poprosil, jestli by to nešlo udělat pevnější. Volba byla jasná, polykarbon s karbonovými vlákny, chvilka měření a kolečko bylo na světě. Když tisknu více dílů, tak si vždy udělám jeden prototyp, vyzkouším parametry tisku podle svého uvážení a následně buď nechám a tisknu všechny ostatní, nebo si parametry upravím pro co nejlepší kvalitu. Pak už jsem to jen očistil od supportu a zabalil. Za mě dost povedené a myslím, že budou sloužit mnohem lépe než originál. Tak jo, díky a zdarec u dalšího videa.